Ahojky, dneska jdeme na tady tyhle slizy z předchozího videa a já jsem potom ještě byla v actionu a vzala jsem si teda další dva, ale podle mě ty stejný, takže mám dva stejný. A mám teda Pink Lemonade dvakrát, pak mám milkshake a pak mám tutti frutti a dám si to otevřít. Dobře, jako první tady máme tutti frutti. Jako je to celkem lepivý, ale jinak jako je to dobrý, ale hrozně je to lepivý. Pardon, my koukáme na SpongeBoba. Tak já mám jako úplně fakt. To se hrozně lepí. Dobře, já si utřu prsty od toho. Tak já si teda utírám. Jako moc to nejde, ale dobře. Tak jako, hele. 3, 2, 1, natahovací test. Hodně se to natahuje. A test, jak se s tím hraje, jako dobrý až na tu lepkavost. A teďka, jako jak dlouho to vydrží, dá to aj bublinu. Ale jako dobrý, no. Takže to máme tutti frutti. A já tomuhle slizu dávám, jo, teda zapomněla jsem říct, že prdí a dávám tomu 3 z 5, ale jinak z 10 bych tomu dala tak 7. Já to nechápu, proč jsem v minulém videu prostě ohodnocovala do 8, myslím. Ale to nevadí. Jdeme teďka na tenhle ten milkshake. Ten je můj nejoblíbenější. Protože to reálně fakt vypadá jako milkshake. Vidíte to? To jsou ty jahůdky. A my teda dneska jedeme na lyže, takže se ještě musím připravit. Ale jinak jako... Tomu slizu dávám 10 z 10, je to můj nejoblíbenější. A ty jahůdky jsou tam dobrý. Až na to, že celkem smrdí, ale to tam nezapočítávám. Takže tento sliz 10 z 10. Dejte tomu pořádnej potlesk. Máme tady jeden Pink Lemonade. Ten se hodně dobře natahuje. Wow, to je dobrý. Jako já zbožňuju tyhle malý slizy, protože jako si to můžete brát i do školy a prostě jako vy se aj jako vyrobíte. Takže já to prostě zbožňuju. Určitě se podívejte na videjko Half Actionu, protože tam uvidíte tady tyhle dva krasavce. Tady to se třeba
moje ponožky, ano? A jdeme si to tam. A teďka druhou Pink Lemonade. Té první dávám z 5 by to bylo 4 a z 10 je to tak 8. No, těch 2 slizek, když je máte stejný, tak je dobrý, že vlastně si je můžete smíchat a máte jeden velký. Mě to zasáhlo do pusy. A tomu dávám za to, že prdí. A ani tak jako nesmrdí. Tak tomuhle dávám... Nevím. Nemůžu se rozhodnout. Hele, napište mi do komentářů, jako kolik bodů byste tomu dali z 5 a 10 a já vás ohodnotím. Na každý komentář vám napíšu komentář. A dnešní soutěž vyhrál pam. Ano, je to tahle ta krasavkyně Milkshake. Je moc dobrá a já dneska vydám ještě jedno videjko a se na vás moc těším. Bye guys!